Litoměřický park Václava Havla se už po osmé promění v čítárnu pod širým nebem. Do vaku houpací sítě nebo jen tak na deku se můžete přijít posadit od středy 18. až do neděle 22. srpna. Na každý den je připraven bohatý kulturní program, bude živá hudba, autorská čtení, besedy i tvořivé dílny. Ve středu zahajujeme koncertem Ivana Vrány, který vlastně zde bude už po třetí. Každý rok ho provázel déšť, tak doufáme, že v letošním roce se nám počasí vydaří, že bude lépe. Jinak v pátek tady bude potom koncert Houpací koně, v sobotu s Šavlozubí ponožky a v neděli na závěr se můžete těšit na krásné francouzské šanzony Elišky Liftnerové. Jinak samozřejmě každý den tady bude takový relax, odpočinek, budeme tam mít zase houpací síť, sedací vaky, spoustu knih, které v letošním roce budete si moct ty knihy i odnést, bude takový symbolický poplatek, knihy si budete moct vzít domů, když se tady dozečtete a bude prostě tady taková pohoda, relax a konec závěr, myslím si, že bude takový prýmový. V sobotu 21. srpna bude v parku Václava Havla probíhat Recykl den s celodenním programem pro všechny, kterým není lhostejné životní prostředí a zajímají se o udržitelnost. V rámci města čtou bude na této akci díky knihovně i semínkovna, v rámci které můžete darovat květiny, semínka nebo odnože rostlin. Jaký je běžný den člověka, jehož život se chýlí ke konci? A jak se vlastně se svými blízkými loučí člověk, který ví, že brzy zemře? I na tyto otázky možná odpoví výstava, která je aktuálně k vidění v galerii Gotické dvojče v Litoměřicích. Prohlédnout se na ní můžete několik desítek fotografií Jindřicha Štrajta, předního českého fotografa, který je známý po celém světě. V cyklu, který nazval S láskou, dokumentuje život v olomouckém mobilním hospici. Fotografoval v něm déle než rok. Ta výstava nás velmi zaujala. My jsme ji viděli asi před 2 lety právě v Olomouci. A ta síla těch emocí, které z těch otek vyzařují, je prostě to, co my také zažíváme v těch domácnostech našich pacientů. A mysleli jsme si, že by bylo dobře, kdyby prostě výstava s tímto tématem od tohoto autora i k tomu našemu 20. výročí litoměřického hospice tady byla. Ten význam skutečně byl ten přiblížit, nakouknout do těch rodin, ve kterých pomáháme, byť to nejsou konkrétní naše litoměřické rodiny, ale myslím, že ta témata jsou velmi podobná. Každá ta fotografie má svůj příběh. Mě zaujal například příběh 70-letého rockového muzikanta, který žil 20 let s jednou ženou, měli spolu 2 děti a potom se rozešli, ale po těch 20 letech se dali znova dohromady a on mezi tím onemocněl těžce, ale projevil zájem, že by se chtěli vzít, tak to zkoušeli. Úřady jim řekly, že to bude trvat 2 měsíce, on říkal, že tolik času nemá, že je nevylečitelně nemocen. No ale právě díky hospici v Olomouci, díky mobilnímu hospici se podařilo tu svatbu vlastně zařídit a snímky z té svatby jsou vlastně tady. Jindřich Štrajt je vyfotografoval přitom. Na tu svatbu přijela i jeho dcera z Portugalska, světoznámá flétnistka. Takže jsou tam autentické fotografie a ten příběh je opravdu, dá se říct, nejenom zajímavý, ale i dojímavý. Vernisáž, na které zahráli mladí flétnisté z Litoměřické základní umělecké školy, vzbudila u veřejnosti velký zájem a tak se slavnostní zahájení nakonec konalo před galerií. Litoměřický hospic děkuje kolegům z Olomouce, že byli ochotni výstavu zapůjčit. Poděkování ale zaslouží také nájemce Litoměřického gotického dvojčete, kterým je kulturní centrum Řehlovice. Můj velký dík patří Kulturnímu centru Řehlovice, protože bez jejich podpory a nabídnutí tady toho prostoru by ta výstava se tady nemohla uskutečnit. A moc bych chtěla poděkovat kolegyni Zuzaně, která na tom odvedla velký kus práce, a taky Markovi a Jirkovi, kolegům, kteří vlastně jeli do Olomouce a pak tady tu výstavu instalovali. Tak takový můj velký dík. Jindřich Štrajt pochází z Valašska.
Fotografuje od 60. let a má za sebou více než 1000 výstav. V oblasti sociálně dokumentární fotografie patří ke světové špičce. V Litoměřicích vystavoval naposledy v roce 2018, tehdy fotografie s tématikou bezdomovectví. Závažným tématům se Jindřich Štrajt, který letos oslaví 75. narozeniny, věnuje dlouhodobě. Fotografuje cizince, lidi ve výkonu trestu i seniory. Z vernisáže v gotickém dvojčeti se omluvil kvůli pracovním povinnostem. Třebíblice mají za sebou první část letošního koncertního seriálu Hudba na Vinicích. Na pódiu vinařství Johan V. se vystřídala řada známých českých kapel a zpěváků. Jejich hudba se pod hradem Házenburg nesla třebíblickými vinicemi. Vzhledem k tomu, že ty opatření vlastně covidové byly uvolněny velmi pozdě, tak vlastně máme tady 19 koncertů. Bohužel se nám nepovedlo udělat divadla a ostatní věci, které jsme chtěli. Nicméně těch 19 koncertů je super. Dneska máme Luci, což asi vrchol nebo jeden z vrcholů této sezóny a máme velkou radost, že přišlo úplně maximum lidí, který ještě 1000 lidí, který nám zase hygiena povolila a je to super. Dobrý večer! Jak se máte? Návštěvníci koncertů v Třebíblicích se vedle hudebního zážitku mohou těšit také na dobré jídlo a hlavně pití, se kterým jsou tyto večery neodmyslitelně spjaty. Nezaměnitelnou atmosféru hudby na Vinicích si pochvalují i vystupující kapely. Jezdíme do míst, kam jsme se třeba 20 let nepodívali, protože na začátku jsme tyhle malé místa objížděli a je to zase jiný zážitek, protože ty lidi jsou opravdu blízko a je to takový intenzivní. No my jsme se báli, jak jsou to přeložené koncerty, tak jsme si říkali, ježiš, jestli ty lidi přijdou nebo umřeli, nebo jsou nakažený, nebo to, a bylo to výborný teda. O tom, že víno, ženy a zpěv patří k sobě, věděli už staří Řekové. Proto se víno často objevuje i v české hudbě, ať už při jejím vzniku nebo v jejím obsahu. Právě jsem zjistil, jak hrajem na těch vinicích, tak mi začalo docházet, v kolika našich písničkách je zmínka o víně. Takže je tam a je jich tam několik, je jich spousta, takže to svědčí o tom, že nekecáme, fakt máme víno rádi. Já jsem měl i vyloženě třeba píseň, kterou jsem psal tehdy ještě pro pořad Sindloviny, Po víně jde všechno líp. A myslím, že částečně u víně je určitě i píseň Chlastej nejlepší kuchař. Štědrý večer nastal, když jsem doma chlastal. Je to taková možná skoro, dalo by si říct, tenká červená linie, občas tenká bílá linie, občas tenká rosé linie, podle toho, jaký víno člověk zrovna pije. Já vím, že většina textů, který jako náhodou jsem se okolo nich jako prošel, tak byly vždycky na víně, protože to víno jako tak uvolňuje myšlenky, aspoň mě. A myslím si, že spoustu písniček taky. Já vím, že jsme s Michalem Dvořákem úplně poslední písničku, co jsme dneska hráli, Troubit na trumpety, by se nám líbilo, jsme udělali na víně, byl to tenkrát za to táče, pražský výběr, dva kusy, dva a já, litry. A já vím úplně přesně, bylo to na víně, bylo to v Karlíně. A já říkám, zaplať pánbu za to. Kdo ještě nestihl navštívit letošní ročník hudby na Vinicích v Třebíblicích, má šanci v druhé polovině léta. Do konce září je připraveno dalších 8 koncertů. Nabídka je hodně pestrá, to znamená, jsou tady pro mladý, pro střední generaci, pro mě, pro starší generaci, takže ať lidi sledují naše webové stránky, tam to bude vidět. A i ta aktuální situace, prostě přijdou, můžou si koupit lístek tady, můžou si koupit předprodej a užijou si to. Křišecký fotbalový klub existuje už celé století. Připomínka výročí se samozřejmě neobešla bez pořádné oslavy pod širým nebem. Na fotbalovém hřišti bylo minulou sobotu 7. srpna živo od samého rána. Na trávníku se postupně představila všechna tři mládežnická družstva, přípravka, žáci i dorost. Na závěr se zahrálo i samotné družstvo první B třídy, změřilo síly stéje Sokol Unčín. Po tomto zápase FK Schiller Křešice zavzpomínal na časy dávno minulé a ocenil všechny, kteří se o tradici fotbalového klubu v Křešicích zasloužili. Předávali jsme plakety bývalým hráčům a funkcionářům, kteří se zasloužili vlastně o vznik křešického fotbalu a potom trenéři, že? Těm funkcionářům a hráčům, kteří vlastně tady působili v Křešicích ty dlouhé roky. No. Od toho roku 1921 až po rok 2021 takhle. Dostal jsem ji asi, že nějaký čas už tady pracuju pro místní fotbalový klub a pokud je to možné, tak nevynechám jediný zápas, což je teda pro mě čest i jo, jako na starý kolena.
Někteří z oceněných se sice fotbalu už dávno nevěnují, ale na hřiště se na oslavě rádi vrátili. Co by stará garda si zahráli se svými kolegy z Litoměřic. Bylo to skvělé, bylo to nádherný a užili jsme si to strašně moc a myslím si, že všichni, kteří tady jsme, tak se rádi vidíme po spoustě letech a odehráli jsme tady utkání, jak jsem předeslal na začátku, který mělo nějakou úroveň a jako hráči jsme absolutně spokojení. Ukazuje se, že obyvatelé Křešic a místních částí jsou sportovní nadšenci a fandové a na fotbal nedají dopustit, přestože v průběhu let zkoušeli i jiné sporty, jako například hokej. V Křešicích svého času hrál třeba Michal Birner, který teď hraje hokej za Bílé tygry Liberec. Se sportem ale začínal jako žák právě v Křešicích. Co já přišel tak do Křešic v 94. roce, tak jsme nějak problémy neměli, protože nás vždycky zaštiťoval obecní úřad Křešicích, jo, takže finance de facto dotace nám dával a zajišťoval chod toho klubu fotbalového obecní úřad Křešice, jo, takže od té doby. Jo. A myslím si, že to bylo i předtím, než já jsem sem přišel v tom 94. Jo. My hlavně máme radost z toho, že tady máme mládež, jo. Máme tady přípravku. To jsou od pěti do deseti let, pak tady máme žáky, ty jsou do 15 let, že jo. Mladší žáky bohužel teď tady nemáme, ale máme tady přípravku dost početnou, máme tady žáků dost, máme tady dorost, jo, v okresním přeboru, takže a je pravda, že teď už třeba ty dorostenci, kteří končejí, takže jdou potom do dospělých, jo, takže s doplňováním toho kádru nemáme jako to a mužstvo, takže to je dobře. No. FK Šelere Křešice má v tuto chvíli 150 registrovaných členů. Nadšené fotbalisty ovšem přijímá takřka neustále. Stačí napsat na kontakty uvedené na webových stránkách klubu. Dva nové malé hráče klub přijal rovnou na oslavě. U hrázy jezera Chmelař v sobotu 7. srpna od rána pobíhali hasiči. Nepřihodilo se ale naštěstí nic zlého. K jezeru hasiče pozvalo samo město Úštěk. Na letošní turistickou sezónu totiž ve spolupráci se sbory připravilo s Brusunovou zábavně naučnou akci s názvem Hasiči na Chmelaři. K vidění zde bude záchrana osob tonoucích z vodní hladiny za pomocí motorového člunu. Dále to bude vyprošťování osob z havarovaného vozidla. A potom další, co nás čeká, tak tam máme dekontaminační zónu, takže tam bude ukázka toho, jak se dekontaminují, pokud přichází z té zóny té havárie. Ve 4 hodiny bude potom zpestření pro děti, bude takzvaná lehká pěna, kde pomocí agregátu nafoukáme pěnu a děti se v tom můžou takzvaně vyřádit. Ty auta, které tady jsou k dispozici, jsou u nich naši strojníci, takže návštěvníkům můžou ukázat vybavení těch vozidel, mohou si do toho i sednout, můžou si to vyzkoušet, takže je to takové přiblížení té naší techniky a té hasičiny vlastně veřejnosti. Akce Hasiči na Chmelaři se zúčastnili profesionální jednotky z Litoměřic a Úštěka a dobrovolní hasiči z Liběšic, Slovečkovic, Hrobců, Malečova a Poleb. Velký zájem u veřejnosti pochopitelně vzbudily ukázky zásahů. Dekontaminační stan přivezli litoměřičtí hasiči. Teďka vlastně improvizovaně provedl tady člen hasičského záchranného sboru zásah na nebezpečnou látku, nemáme ji určenou a teďka bude postupovat k dekontaminaci. U dekontaminace je připravená obsluha, která na toho příslušníka v závislosti na tom, o jakou nebezpečnou látku se jednalo, nanese dekontaminační činidlo a poté v tom protichemickém obleku vstoupí do té dekontaminační sprchy. Teď probíhá to nanášení dekontaminační směsi. Tato dekontaminační sprcha je vlastně připojená na cisternovou automobilovou stříkačku, to znamená na hasičské vozidlo s vodou. Potom, co se osprchuje tou čistou vodou, hasič tak vyleze ven. Obsluha mu teďka pomáhá se slíknout. Po té dekontaminaci všechny ty prostředky, které byly použité, tak se musí uložit do neprodyčných barelů a odesílají se do specializovaného pracoviště na další dekontaminaci anebo na ekologickou likvidaci. Protichemický oblek poskytne zasahujícímu hasiči maximální ochranu. Vydržet v něm ale může pouze 30 minut. Vzhledem k tomu, že hasiči na Chmelaři měli obrovský úspěch, dá se očekávat, že město Úštěk leto zavedlo novou tradici.
Populární koncert slavných českých a světových pochodů Johana Strause, Julia Fučíka, Františka Kmocha a mnoho dalších uvede orchestr Severočeského divadla přímo před divadlem ve čtvrtek 19. srpna od 17 hodin.